Martina se vydali na narozeninovou plavbu po Vltavě. Děláme takovou věc, kterou děláme každoročně, a jsou to tradiční seniorské parníky. A oni jsou velice oblíbené. Když já říkám parníky, ono už to s párou nemá mnoho společného. Jak vidíte, jsme na poměrně moderní lodi. V rámci první sezónní plavby bylo pro seniory na lodi připraveno občerstvení, narozeninový dort, tombola nebo křest knihy. Od Čechova mostu až po Barandovskou skálu provázel výletníky celým dopolednem Dixie Band městské policie. Ty s náma už plujou vlastně tu pátou plavební sezónu, vždycky minimálně aspoň na dvě plavby v té sezóně. Seniori je znají i z Malostranské besedy, i v Redutě často hrají. To je taková možnost společensky žít. Praha 1, myslím si, v celku má připravený systém o tom, aby umožňovala lidem v tomto věku se aktivně prožívat své stáří. Když mohu, tak na ty akce chodím často a jsou perfektní. Opravdu oceňuji, že Praha 1 pro ty seniory dělá, co může nejvíc. Je to parta a veselá mysl plus zdraví, co je důležitý. No, to patří hlavně ke stáří. Jakmile je člověk zamračený, konec. Můžu vám říct, že Praha 1 je v tomhle nejlepší. Další výletní plavba po Vltavě se uskuteční 22. června. Lístky a bližší informace lze získat na radnici městské části Praha 1. Nela Štefanová, Televize Praha.